ještě naše dcera. To není naše. Čau, my. Technický tým je připraven. Ježíku, chceš ladničku? Chceš ladničku? No, nebo ono to asi bude. Ještě jak se zahřeje, tak to bude dobré. Ladíme, perfektně. Tak my vám přejeme hezké odpoledne. Nebo poledne. Dobrý? Nespadneš? To napadlo. A vy tam? A tam? Michale, vyfoď nás. Pojď, Tome, pojď. Moment. Už jdu. Pojď. Tak jedem, tak co jedem první? Co chceš? To, co jsi začal. To, co jsi začal. Jo? Jo, hned? Hned? Takhle to strát? Ano. A slyší, zahraj Evžiku. Slyšíte Evženovu kytaru? Ano. Výborně, tak jedem. Inzerát Evžene, jo? Aby jsme tě nepřekvapili něčím. Je solo. Solo. Jo, taky vlastně se nesmí hýbat. Jede to, všechno jede. Čekáme na tvé odklepání. Raz. Takhle? Ne. Raz, dva. Pod nocí ukrytá, do nebes rozpitá, chceš dotknout se hvězd, dotknout se hvězd, tobě vstříc vyráží velký vůz z nádraží, ale už nechceš mě svést, nechceš mě svést. Poslední, když tak si koupíš na splátky a z úroků si předplatí, že se vrátíš zpátky. Přes inzerát marně hledám tvůj stín. Tvém výkazu ztrácí další Don Kichotský mlýn. Přes inzerát marně hledám tvůj stín. Tvém výkazu ztrácí další Don Kichotský mlýn. To je fakt solista, on je na solo na vyčce. Tak já to ještě jak je druhá sloka. V lázních sešitu zaškrtnout tě už si tu a přitom dotknout se smě, dotknout se smě. Dále svůj po zvěnách a v rámečích na stěnách bylo pár rozbitých drev, rozbitých drev. Poslední tvá slova na památku, že bez konců
prosím, dej mu to tam blíž, ten mikrofon. Končí listopad a já přestanu si lhát. Jsem po uliční akrobat a černý pasažér, co jednou nastoupí Odkud to zvučí? a zase chytí správný. Správný směr. O!